Mhm. Ahoj, můžeš se nám představit? Ahoj, jmenuji se Aldar Cibiktarov, pocházím napůl z Ruské federace a napůl z Mongolska. A žiji tady v České republice už dlouhých 17 let a momentálně studuji vysokou školu ekonomickou, mezinárodní obchod, což je samozřejmě na fakultě mezinárodních vztahů. Pověz nám, byl jsi na seznamovacím kurzu, na fakultním seznamovacím? Ano, byl jsem na fakultním seznamováku, ten se konal, než začal vlastně semestr, a byl to týden plný srandy, kde jsem poznal spoustu nových kamarádů, mimochodem i tebe, i vlastně teď kameramana, a je to zážitek, který můžu všem maximálně doporučit. Co se ti nejvíc líbilo na tom kurzu? Na tom kurzu, tak byl tam velice velký program a měli jsme tam různé hry, takový anglicky se jmenuje Icebreaker Games, takže takové hry, prostřednictvím kterých se lépe seznámíme a spadne taková ta bariéra, že se cítíme prostě komfortně. A potom tam byly sportovní aktivity, bylo to ve velice krásném místě na jihu Čech, kde já teda teď bydlím v Českých Budějovicích. A měli jsme tam i různé šlapadla, hráli jsme fotbal, volejbal a tak dále. Proč jsi jel na tento seznamovák? Tak já jsem tam úplně náhodou, protože úplně jsem na to zapomněl. A na poslední chvíli jsem se rozhodl, že se tam se jdu podívat a snad mi to něco dá. A dalo mi to o hodně víc, než jsem od toho očekával. Jel jsem tam, protože jsem docela společenský člověk, že rád se seznámím s novýma lidma a rád s nima trávím čas. A jel jsem tam, protože jsem se chtěl seznámit s novýma lidma, se spolužákama budoucíma, a tento seznamovák perfektně splnil účel. A co jsi navíc očekával, nebo co jsi očekával a co jsi navíc dostal od toho seznamováku? Tak očekával jsem, že poznám nějakých možná 5-10 lidí, které potom pak budu potkávat někde ve škole a že si tak zahraju fotbal nebo volejbal a tak. Ale doopravdy mé očekávání byly takový relativně vysoký, ale ten seznamovák je naplnil mnohanásobně. Takže poznal jsem, když takhle spočítám, asi nějakých 80 lidí, což za 5 dní to je docela hodně. A všechny tyhle lidi teda znám jménem a jsou to lidi, se kterými bych teda rád dobrovolně trávil čas, protože jsou velice fajn. Takže to znamená, že bys doporučil ten seznamovací kurz? Určitě. Teda pokud vyloženě divák není antisociální člověk, který nemá rád lidskou společnost, tak určitě bych to doporučil, protože vlastně na hodinách, na přednáškách, na cvičení, všude ve škole tyhle lidi potkávám a je to prostě příjemnější, když ve škole, myslím, že nás je 22 000 na VŠ a je prostě příjemnější, když nějaké ty lidi znám nejenom od vidění, ale taky jménem a můžu s nimi popovídat. Taky spolu trávíme hodně času mimo školy, chodíme někdy ven do města nebo na sportovní aktivity, zahrát si beach volejbal a tak dále. A ten seznamovák ti pomohl v něčem, jakoby, co se týče školy? Určitě tak, protože na vysoké škole jsem ještě doteď nestudoval a neměl jsem ponětí o tom, jak funguje ten systém. Takže na vysokých školách teď je kreditový systém, který je na každé škole trošičku jiný, tak vlastně dalo mi to představu o tom, jaké předměty si mám vybírat a jak co nejlépe zvládnout studium, aby mě zbytečně nevyhodili.